Já nemůžu. Ježišmarja, no, plače někde, to páneček mu odešel, žanguje. Že tam je ticho, to mě překvapuje. No, tam je klid. To byl největší řad přes dopoledne byl od sama. Pomalu, Maxi. No, lehni na ní. A vy máte akorát toho, nebo máte Ještě jednoho máme. Peňku máme. Starší. dva? Tak... Jo. Čo jsem s ním tady byl teď? Jo, vlastně. No, jo. Ona chytá hodně, takže nevíme. No. Bříško mu ukaž, Sárinko. Potřebujete ještě jedno. On je to lepší, když jsou dva, minimálně. Aby si hráli a... Je to moc peněz. Je, no, máme... Zase úplně lepší. Malia. Bože, ještě jí pošlapeš po cestě. Nebo opatrně.